Takže dobré přesné poledne. Já vám chci prvně poděkovat, že jste si vybrali mě místo oběda. Nebo doufám, že ne místo oběda úplně, ale že přes tento čas jste se přišli na mě podívat. Já vám dneska popovídám něco o tom, jak vlastně my v CISKu vnímáme teďka tu moderní kybernetickou bezpečnost, ale ne z pohledu toho, že bych vám tady říkal, jak se analyzují binárky nebo jak se loví hrozby, ale povím vám to z pohledu vlastně toho mýho, a to sice z pohledu datového analytika. Takže vlastně prvně, abyste věděli vlastně, kdo jsem já, co vám tady, na základě čeho já vám tady chci povídat. Já jsem vlastně vystudoval původně matematiku a ekonomii, takže mám základy jak z matiky, z přírodovědy tady na Masarykově univerzitě a něco, jako by jsem dělal do té ekonomie, ale to teďka není důležitý. Svoje PhD jsem zase naopak strávil na fakultě informatiky. Tam se ze mě stalo tady tohle z toho prostřed. A tam jsem se věnoval síťovému monitoringu a výzkumu v oblasti právě té bezpečnosti, kde jsem právě se vlastně jednak věnoval tomu monitorování počítačové sítě. Kdo z vás zná, možná jsem dělal pod Pavlem Čeledou, takže Flowmon a všechny tady tyhle ty věci, teď už je zase koupil někdo jiný. A potom jsem vlastně se podílel i na nějakým dělání kybernetických cvičení a tak dál. A asi 2 roky zpátky jsem nastoupil do CISKa, kde právě mám vlastně možnost využít jak tu matematiku, tak právě to, co jsem se naučil v té právě v rámci toho PhD z hlediska té počítačové bezpečnosti. A v rámci CISKa já vlastně pracuji v kognitiv týmu a my se tam snažíme vyvíjet právě nástroj, který ulehčí práci těm analytikům v bezpečnostních operačních centrech a bude umět analyzovat různé datové zdroje, tak aby jsme získali vlastně komplexní obraz té kybernetické bezpečnosti. A o tom já právě bych vám tady chtěl povídat, tady právě o tom posledním Picardovi, který je jak Borg, tak právě i člověk. Takže, jak vlastně teda, jo, a ještě na začátek já bych věděl, jak moc mluvit do detailu, a se zeptám takhle, kdo z vás nedělá kybernetické bezpečnosti, nebo jako si přišel spíš pohlídnout ze zajímavosti? Super, jo, děkuju. Jo, takže je to tak půl na půl, takže já občas se potopím níž, občas budu vyprávět takový víc high-level věci. Teďka právě přijdou spíš jakoby ty high-level věci. Tak jak vypadá kybernetická bezpečnost dneska? Co všechno vlastně ona musí zajistit? Tady tohle je vlastně nějaký framework, který v podstatě nám ukazuje, co všechno by měla zajišťovat ta kybernetická bezpečnost. Jednak by měla identifikovat vůbec, co člověk má v té firmě za různý věci, asset management, business environment, vůbec, co všechno má teda se chránit. Pak se to musí nějakým způsobem chránit. To tady máte právě nějaký kontroly přístupu a takové věci. Jsou tam samozřejmě i nějaký nástroje na detekci útoků, na odpověď na ty útoky, tam si právě můžete představit, já nevím, jestli jste ten, kdo to sleduje, tak možná zaslechl, že včera byl hacklej Uber, že ten hacker se jim dostal v podstatě do všech, víceméně získal admina do cloudu, takže získal velmi zajímavé informace a oni právě musí na tady tu hrozbu, která se vlastně stala, ten Uber nějak musí reagovat. Takže to je část vlastně ta respond, kde oni se musí jakoby jet podle nějakých plánů, který snad měli připravený, aby právě byli schopni identifikovat tu hrozbu nebo toho útočníka, vzít mu všechny přístupy, co měl a potom případně nějakým způsobem napravit škody. Jo, to je to recover. Takže je vidět, že v podstatě je to od nějaký identifikace věcí přes to chráněný jako takový, a potom je tam právě ta detekce, respons na ty hrozby a právě nějaký to zotavení. Takže spousta věcí, které by se v rámci té kyberbezpečnosti měly dělat. A vidíte, že jako firmy jsou si toho vědomy, a proto tady máte takový jenom přehledový obrázek, kolik na světě, nebo kolik teďka v roce 2021, vlastně loni, v prvním čtvrtletí to bylo, kolik bylo firm, které dodávaly různý bezpečnostní řešení. Jo, a tam jsou právě pěkně vidět i ty oblasti, kterých se to týká. Můžete řešit nějakou network and jako bezpečnost počítačové sítě, bezpečnost webu hnedka vedle je, bezpečnost koncových zařízení, tam si můžete představit jako antiviry a takovéhle věci. A potom tam je vlastně bezpečnost aplikací, když zabrousím někde, tady je řízení přístupu.
jo, zpracování otrat inteligence a takové věci. Takže těch věcí, co se může dělat a těch nástrojů pro to je spousta. A teďka si představte, že každý ten nástroj jakoby tvoří nějaký data a vy, když jste nějaký manažer bezpečnosti ve firmě, tak si musíte tady z toho vybrat nějaký produkty, abyste zajistili celý ten stack té bezpečnosti. Jo? A ty produkty musíte nějak donutit, aby spolupracovali spolu, což taky není úplně jednoduchý. A potom jakoby z hlediska toho datového analytika, vy musíte umět ovládat všechny ty produkty nebo ty integrace, trošku rozumět tomu, jak fungují, abyste mohli vůbec analyzovat ty data. A to není vůbec jednoduchý. Takže člověk si řekne, dobrý, tak je tam spousta firm, tak já si teda zkusím pořídit řešení od jedné firmy, že bych to měl něco jako Apple. Jo, když budu mít značky všechno od Apple, tak mi to bude fungovat a budu vědět, jak s tím dělat. Takže zkusíme třeba, já když jsem z Cisco, tak já dám příklad Cisco, jak to vypadá bezpečnost u Cisco. Tady na Network Security, tam jsou asi nějaký 4 produkty, které se člověk musí jako datový analytik naučit. Na bezpečnost zařízení, tady máme asi další 4 jiné produkty, které řeší právě zase bezpečnost koncových zařízení. Co se týče bezpečnost jednotlivých uživatelů, tak právě tam máme zase řízení přístupu a řízení vlastně, nebo bezpečnost e-mailu, takže další nějaký 2 produkty. A nakonec, protože dneska všechno se dává do cloudu, nebo už je v cloudu, tak máme tady cloudovou a aplikační bezpečnost. Zase další. Jo. Takže jak kdybych byl ten analytik, který nakonec s tím bude pracovat, tak stejně nakonec se musím naučit nějakých 15 zařízení nebo 15 produktů, když se to nakoupím celý, z kterých já musím rozumět těm datům, který tam jsou a který vlastně se musím naučit prohledávat, rozumět těm informacím, abych mohl dobře dělat tu svoji práci. Jo, takže ve skutečnosti ten kyberbezpečnostní analytik, člověk si představuje, že on má prostě jeden počítač, jednu obrazovku a tam si řeší všechny svoje incidenty, ale ve skutečnosti to není tak lehký. Jo, ta musí rozumět spoustě věcí, musí rozumět tomu, jak ty systémy fungují, který má vlastně nasazený v té síti, kde co je. A potom, když řeší ten bezpečnostní incident, tak to třeba může vypadat klidně tím stylem, že mu někde nějaká detekce na síti řekne, hele, teďka tady tahle IP adresa přistupovala na tu doménu, která je známá, že se tam hostuje nějaký malware. A on teďka musí přemýšlet, dobře, IP adresa, tak kdo to vlastně byl? Tak si musím dohledat nějaký DHCP logy, abych zjistil, který to byl počítač, který měl zrovna tu IP adresu přiřazenou. Dobře, DHCP logy, kde to máme? Aha, tady tenhle systém, jak se tam vlastně doptává na ty data? Jo, takže takhle, dobrý, mám, co to je za zařízení, takže se jdu podívat do logu toho zařízení, který nám posílá, já nevím, nějaký antivirus, který na tom je. Jo, a on prostě se musí umět naučit, jakoby pracovat s těmahle systémama. Ale samozřejmě ty firmy jsou si toho vědomí a proto se snaží jakoby doručit nějaký produkt, který by tady všechny tyhle ty data sjednocoval. Teďka se tomu zrovna říká XDR, Extended Detection and Response. A abyste jako pochopili, jak to vůbec ty firmy prezentují, co to je, tak já jsem tady prostě našel od firmy, nebo řešení od, nebo vykopíhoval jsem z webu od jednotlivých řešení na trhu, který už to teďka dodávají, co to vlastně teda, jak oni vnímají to XDR. Takže podle tady téhle společnosti XDR je nějaké řešení, které sbírá, koreluje a analyzuje signály z různých, vlastně tady tohle je Microsoft, takže z toho Microsoftího portfolia. Jo? Další řešení, který tvrdí, že XDR, tak říká, že zase sbírá a automaticky koreluje data přes různé bezpečnostní vrstvy. Tam si zase můžete představit ze sítě, z koncového zařízení, z nějakých firewallů, z e-mailu a tak dále. Potom tady máme další XDR, další firma, která to prodává, tvrdí, že integruje dokonce síťové a cloudové a third party data. A potom nad tím se dělá nějaká analytika. A to stejný tady Singularity XDR zase unifikuje přes různé vrstvy. Jo, takže potom tady je další, syntetizuje dokonce, tam si můžete vybrat jako spoustu různých slov, které se tam dají dát. A Cisco vlastně zase říká, že poskytuje visibilitu a vlastně do všech těch vrstev té sítě a nějakou actionable intelligence, co je vlastně, že si můžete představit, že vám mají doporučí, jakoby, co se dělá. Jo, takže když to v podstatě tady z tohohle z toho, jsem chtěl, abyste si odnesli, že to XDR v podstatě znamená dát ty data
pokud možno všechny ty data, co máte z těch různých bezpečnostních vrstev na jednu hromadu a nad tím udělat nějakou dodatečnou analytiku, která by vám umožnila právě jakoby analyzovat ty data na jednom místě a hnedka udělat tu response, tu odpověď na tu hrozbu právě z jednoho místa, abyste nemuseli překlikávat mezi milionem dalších systémů. Takže v podstatě to obecně vypadá tak, že máte buď to přímo ty surové data z těch jednotlivých zařízení, to znamená, že máte třeba logy ze síťového provozu, logy z toho zařízení, syslog, prostě si můžete posílat na jednu hromadu, nebo máte už přímo jakoby data z těch, tady v tom druhém řádku máte v podstatě, že už máte nějaký, už detekce přímo z těch nástrojů, protože třeba ten antivir, co vy máte na počítači, tak on už sám v sobě má nějaký detekční mechanismy, který dělají nějaké detekce a produkují, my tomu říkáme security eventu, nějakou bezpečnostní událost, a vy vlastně získáte už jenom záznam u té bezpečnostní události, že teďka se na tom počítači otevřel nějaký soubor. Jo? Takže nejenom, že získáváte jakoby surový data přímo jakoby z těch, to si můžete představit jak logy aplikace, tak jakoby získáváte ty security eventy a to získáváte jak z těch nástrojů, který vy vlastně máte v tom portfoliu, tak když to řeknu třeba z pohledu Cisco, takže to získáváte vlastně z Cisco Endpoint Protection, kterou jakoby dodává přímo Cisco, takže víte, co tam je, ale zároveň, protože jak jsem ukazoval, těch nástrojů je spousta, tak ty systémy jsou schopni i nějakých integrací se systémy třetích stran a tam zase můžete získat buď to ty surové logy, nebo to. To se všechno dá na jednu hromadu, pak se na tom udělá nějaká analýza, která třeba vám pomůže ještě detekovat nějaké další hrozby, nebo dá ty data dohromady, to vám potom, o tom se potom budeme bavit později. A pak se to teda dává tomu jakoby prezentujou se, nebo dá se přístup k těm datům takhle jakoby zpracovaný pomocí těm analýz. Takže jakoby ono to může vypadat, že vlastně hlavním tím cílem je dostat ty všechny data na tu jednu hromadu a pak už je to jako v pohodě. Jo, ale ono to právě není tak, jo, že jak tady data říká, že to není o tom, kolik těch dat máte na té jedné hromadě, ale jak je použijete. Jo, musíte být schopni nějakým způsobem jakoby skorelovat, musíte schopni být dát jakoby dohromady. A to je právě to, co já bych vám chtěl dnes. Jo, takže v podstatě, když to ukážu na jednoduchým příkladu, takže vy máte, dejme tomu, data ze tří systémů. Máte data původně, jakoby když byste neměli to XDR, tak máte data z e-mailové bezpečnosti, máte data z koncové stanice a ze síťové bezpečnosti a vždycky tam máte nějaké události, které se staly. Vidíte to odděleně. Když byste to slili jenom na jednu hromadu, tak je to jakoby hezký, že třeba víte, že tady tohle se stalo všechno na jednom stroji, ale potom je potřeba ještě k tomu dodat ten poslední krok, který je důležitý, abyste řekli, že v podstatě si uvědomili to, že když tady na konci, jak je ten zámeček, je dejme tomu nějaký ransomware, tak aby byste třeba mohli identifikovat, že když se objeví všechny vlastně tady tyhle ty události za sebou, že je velká pravděpodobnost, že na konci vlastně toho řetězce těch událostí bude nějaký ransomware a my jste mohli tím pádem jakoby provést nějakou tu detekci nebo tu identifikovat tu hrozbu už předtím, než to ve skutečnosti nastane. A to, kdybyste vlastně měli ty data všechny zvlášť, tak to úplně není možný. Jo? Proto jakoby je tam důležitý být schopni a jakoby najít v těch datech, když je dáte na tu jednu hromadu, nějakou přidanou hodnotu. Ale právě, aby se tady tohle z toho mohlo udělat, tak jakoby je tam spousta, ať už technických nebo filozofických problémů, a to bych vám chtěl právě jakoby dneska ukázat. Tak, já jsem tady vybral takový tři, když bude čas, tak se můžeme klidně pobavit i o dalších, nebo já budu rád, jestli kdo má zkušenosti, můžeme se pobavit jakoby i o dalších, protože tady tohle je jenom můj výběr a určitě těch jakoby výzev je víc. Ta první je data, normalizace dat. Jo, jak jsem říkal, ty data, které jdou do toho XDR nebo do toho datové, na tu hromadu dat, když to řeknu, tak mají různý formát. Jo, tady máte jenom ukázku toho, jak můžou vypadat logy ze síťového provozu. Tady máte v podstatě základní nějaký netflow, který se zbíhá, takže tam máte prostě nějaký, kdy to bylo viděno poprvé, jak dlouho to trvalo, ten tok, jaký tam byl protokol, nějaký IP adresy, kolik tam bylo paketů, toku bajtů, jo? Informace, co k spojení, to jeden řádek.
Takže nějaký prostě, může to být uložený v CSVčku, může to být uložený, většinou to bývá uložený v nějakých binárních filech, kde máte přesně daný vlastně, co je, jaký sloupeček za typ. A tohle z toho vám přichází do toho systému. Druhá věc, nebo to může taky vypadat i síťový logy takhle, což jsou zase nějaký záznamy z webových proxy. Jo, takže tam máte user agent, vidíte dokonce aplikační protokoly a zase to může být úplně jiný formát. Jo? Takže to je síťový provoz. Takhle můžou zase vypadat nějaký data z koncové stanice. Jo, tam vidíte, že v podstatě tohle je zrovna ukázka toho, jak vypadá záznam z toho detekčního systému CISCA, že na počítači byl otevřen nějaký soubor nebo se změnil. Jo, je tam vidět v podstatě cesta k tomu souboru, jsou tady nějaké hashe toho souboru, jak to vypadá, tady tohle jsou zase nějaké jakoby už informace o detekci, která byla provedena nad tím souborem, kdy to bylo, nějaká timestampa, kdy to bylo viděno, a pak je tam ještě nějaký identifikátor jakoby zařízení, na kterým to bylo viděno. Prostě jakoby relativně složitý JSON. Takže takhle dejme tomu, ale pořád JSON, dobrý nějaký klíčový slova, tak je to nějakým způsobem normalizovaný. No jo, ale potom vám z toho stejného systému přijde takovýhle záznam, který zase má úplně jinou úplně jiný schéma. A tohle je zase, myslím, jo, nějaký status update toho zařízení, a že tam vlastně ten konektor, co je na tom zařízení, tak povídá vlastně, co je zač, co se změnilo, že běží, prostě má takovýhle podpis, běží na počítači Microsoft Team. Jo, tady, že vlastně zrovna tohle z procesu Internet Explorer, zase nějaký časový známky tam jsou, jo, a ten format potom vypadá takhle. Nebo to může vypadat takhle. Jo, tohle je zase záznam zase z toho stejného systému, který je zaměřený na tu bezpečnost koncových zařízení, ale je to záznam zase o síťové komunikaci toho zařízení, takže jakoby nějaký log ze soketu. A tam zase vidíte zase, že jsou navíc zase tady IP adresy, rozsahy a tak. A teďka vy, a potom třeba, když bych ukázal ještě poslední příklad, tak tam můžou být záznamy právě už zase z těch detekovaných event, jo? Že tady tohle jsou zase ukázky nějakých detekcí, které my máme vlastně v tom systému a už jsou produkované, ale taky se posílají do toho XDR, aby člověk věděl, že si může už potom jakoby pracovat přímo s těma detekcemi a ne přímo s těma surovýma datami. Jo. A teďka tady tyhle ty všechny data vám přijdou na jednu hromadu a vy musíte být schopni to nějakým způsobem znormalizovat. Takže a proč? Aby byste byli schopni to nějakým způsobem efektivně procházet, jo, prohledávat, abyste mohli nad tím spát skripty, abych já jako analytik věděl, jaký políčka si můžu vytáhnout z toho, jakýho typu jsou ty pole, jestli jakoby, když tam mám klíč, já nevím, IP adresa, jestli v tom je pole IP adres, nebo v tom je jenom nějaká binárně zakódovaná IP adresa, nebo je tam string, jak s tím vůbec pracovat. Jo, a tady tohle všechno se musí nějakým způsobem jakoby znormalizovat, aby člověk byl právě schopen to procházet. Člověk by jako přirozeně říká, já jsem vám tady ukazoval asi 3 JSONy, tak jakoby proč to nedat do JSONu, že jo? To je hezký klíč pole, je to takový čitelný, je to hezký, ale je to velký, jo? Protože těch dat je spousta, takže na nějaký efektivní procházení nebo to, co vidíte třeba i v těch, jak má Splunk nebo to Elastic, takže to je jako indexace na full text, tak jakoby ty objemy, v kterých je tady tohle, tak by se to jako by se to dělalo těžko a nešlo by to určitě všechno, takže v podstatě je potřeba si vybrat jakoby ten správný formát a když budu chtít jakoby nějaký proprietární formát, tak zase musím nadefinovat, jak bude vypadat to schéma. Jo? Což zase není úplně lehký, protože dejme tomu u těch produktů, který my jako CISCO máme, tak jsme si schopni ten formát identifikovat, protože máme dokumentaci a všechno. Ale když se integrují nějaký třetí, produkty třetích stran, tak tam ta dokumentace ne vždycky je jakoby dostupná a taky určitě znáte všichni, že jakoby dokumentace je jedna věc, ale to, co chodí doopravdy, je druhá věc. Jo? Takže vůbec identifikovat to schéma je taky velmi zajímavé, velmi zajímavý problém. Já vím, že můj kolega právě z univerzity se zabýval tím, jak vlastně parzovat logy obecně, a má na to postavenou celou disertaci, takže ten problém je určitě složitý. A co my jsme jakoby zatím tady začali, na čem my jsme začali pracovat, je vlastně vyvíjet nějaké
obecné schéma, že by tam byl zase nějaký metadata header, který by byl stejný pro ty své eventy, a pak jsme si udělali nějaký jakoby analyzátor, který právě by mohl být schopen odvodit ty schémata z toho genericky, včetně typů, že v podstatě jak načítá ty data, tak pořád zvyšuje to, nebo jako zvětšuje to schéma, a tím pádem jakoby je schopen tak nějak jako poloautomaticky odvodit to schéma těch dat, co tam chodí. Takže to je jakoby za mě jeden z těch velkých problémů, nebo co se musí vyřešit, aby jsme mohli mít to efektivní XDR, Extended Detection and Response System. Takže to je ta normalizace dat. Druhá věc, co se vlastně dělá, co je jedna z těch hlavních sil, je korelace těch dat. To znamená, že když vám přijdou data ze sítě, z e-mailu třeba, a z koncových zařízení nebo někde z firewallu, tak vy jste všechny ty data schopni vztáhnout třeba k jednomu zařízení nebo k jednomu uživateli. Jo? A teďka já vám to potom ukážu, ale v podstatě obecně to znamená, že vy předtím ještě si musíte jakoby vůbec pochopit to, co v těch datech je. Jo? Co třeba se stává dost často, je, že když bychom třeba vzali, že vám to chodí v tom JSONu, a teďka budete mít jakoby jedno klíčové slovo bude user a druhý klíčové slovo bude login. Jo? Ale ve skutečnosti v podstatě, když se potom člověk do toho dívá, tak zjistí, že vlastně ty klíčové slova znamenají v podstatě to stejné. Jakoby toho uživatele, co tam je přihlášený. Jo? Nebo někdo to nazve třeba operating system, někde se to jmenuje jenom OS v těch datech, jo? Jakoby to klíčové slovo, který identifikuje tu hodnotu. To se ještě dá, jo? Ale takovýhle problémy, sice to je malý, ale je toho spousta a pak vám jakoby zamezují efektivně využít ty data. Takže vy se musíte vlastně pochopit, co v těch datech je a jaký, co ty políčka znamenají. A to je právě ten předpoklad k tomu, abyste vůbec byli schopni skorelovat ty data. Ale dejme tomu, předpokládejme, že jakoby víme, co to znamená, nebo tady tohle co jsme zvládli, tak i tak ještě nemáme vyhráno, aby jsme mohli jakoby ty data efektivně využívat a skorelovat. A jsou tam jakoby další problémy, které já vám to třeba ilustruju na jednom z nich, je vůbec jakoby na tom, jak říct v podstatě, že ty data patří k danému zařízení. Jo? A to je vlastně to, co tam řeším hlavně já, je, že dejme tomu, že vy máte data z vašeho počítače a máte data z nějakého monitorování počítačové sítě, který, dejme tomu, to monitorování tam, kde se dívá ten vlastně agent na ty data, co běží na té síti, tak je někde na hranici sítě. Jo, když já vám to dám, jak by to vypadalo u vás, tak je to, že máte třeba data z vašeho počítače z antiviru a máte data z vašeho routeru doma. Jo? Jedno je v podstatě síťový data, z toho antiviru máte nějaký data, v podstatě přímo z toho endpointu. Jo? V té síťové telemetrii to vypadá tak, že v podstatě tam ten asset, nebo prostě to zařízení, je identifikováno pomocí síťové adresy. Jo? Mohli byste říct jakoby pomocí MAC adresy, což by bylo jakoby relativně jedinečnější, ale dost často je to tak, že ta MAC adresa třeba v té síťové telemetrii není vidět, protože ty sondy jsou umístěny ne na vašem routeru, že ten počítač je připojen přímo jakoby k tomu routeru a tím pádem ten router vidí tu MAC adresu toho počítače, ale že je třeba až za další nějaký dva hopy nebo jakoby až za dalším zařízením, takže ta MAC adresa toho počítače už tam prostě není. Jo? Takže ta MAC adresa jako se nedá použít, takže většinou se používá identifikátor zařízení, v síťové telemetrie je IP adresa. Dobře, tak máme jeden. Pak se podíváme do té telemetrie nebo do těch dat, co nám jdou z toho zařízení. A tamto většinou ten identifikátor je nějaká hash v podstatě toho agenta, který sbírá ty data na tom zařízení. Jo? Takže dejme tomu, když bych to dal na ten antivirus, to je zase jenom příklad, tak to může být třeba licence toho antiviru. Jo? Jakoby to nějaký ten string, co tam máte. Jo? A teďka, ale samozřejmě jakoby jak tyhle ty telemetrie spojit. Jo? Mám tam dva identifikátory zařízení, každý je úplně jiný, tak jak to dá dohromady? Jako celkem logicky by se dalo říct, že v podstatě na tom endpointu, když vlastně ten agent nebo ty data, co máme z toho endpointu, obsahujou, a jak jsem vám vlastně ukazoval předtím, můžou obsahovat tu část té síťové komunikace, neboli jako logy ze soketu, tak tam je vidět ta IP adresa taky. Jo, takže by se dalo říct, dobrý, tak jako tady z jednoho datového zdroje vidím nějaký data, kde mám vazbu IP adresa, nějaký to unique
unique hash toho zařízení a potom mám ty data ze síťové telemetrie, vidím IP adresu, dám to dohromady. Jo, to by jako mohlo fungovat, ale zase to není úplně tak jednoduchý. Jo, protože dost často se IP adresa mění toho zařízení v průběhu času. Jo, a teďka vy si musíte představit to, že že se změní ta IP adresa, vy můžete vypozorovat pouze z těch dat na tom koncovém zařízení. Jo, toho zařízení. Ale v tom z té síťové telemetrie tam jsou prostě jenom IP adresy. Takže vy musíte kontinuálně jakoby provádět mapping té telemetrie síťové na tu zrovna aktuální IP adresu toho zařízení, kterou má. Jo? Jsou společnosti, kde ty IP adresy se rotují třeba po 2 hodinách z důvodu bezpečnosti. Jo? Takže je relativně složitý jakoby tady tohle namapovat k sobě. A i kdyby jako jsme dobře, nebo se podívali, dejme tomu ještě tam tomu přidali nějaký ty DHCP logy, tak bychom to mohli jako, to je spíš technický problém, tak i tak potom se dost často nastane třeba to, že když vám přijde prostě ten balík té telemetrie z toho nějakého síťového monitoringu, tak ono vám to monitoruje všechno, co teče tou sítí. Takže vy tam třeba nějaký IP adresy můžete vidět jakoby víckrát. Nebo i to stejné jakoby ty koncové zařízení, že když jakoby já tady budu mít prostě, mám IP adresu 10.10.10.10, to je tady v téhle z té lokální síti a tam vedle v předláškovně bude nějaká jiná lokální síť, tak tam může mít jiný počítač taky adresu 10.10.10.10. A já když to budu sledovat, ten síťový provoz jenom někde na hranici té sítě a dostane se to jakoby ven, ten provoz bude komunikovat ven, tak já prostě uvidím 2.10.10.10 IP adresy, ale budou patřit k dvou různým zařízením. Jo, a já musím být schopen jako tady tohle co nějak vyřešit, jako když tu chci mečovat nějakým, jo, že mám jakoby, že chci mít matching jakoby v podstatě jako, že jo, zařízení přes IP adresu na tu síťovou telemetrii, tak tam by to mělo být nějak pokud možno jedinečný a takhle můžu přiřadit nějakou telemetrii ze sítě k úplně špatnému zařízení. Jo, takže tyhle ty problémy právě my se třeba snažíme a vyřešit, to jsou jenom čistě z toho, že prostě jak funguje počítačová síť, můžou tam být nějaký konflikty v těch datech a nedej bože, že ještě ten senzor to měří špatně. Jo. A další věc tam jsou a za problémy je vůbec, jak ty data přicházejí, jo. Protože ono to není tak, že by se něco stalo na počítači a ten bezpečnostní systém nebo ten sběr dat to hnedka viděl. Tam jsou vždycky nějaké zpoždění. Jo, ten počítač, ať už z hlediska nějaké efektivnosti nebo využití té sítě, tak on si to většinou jakoby skládá ty informace k sobě a pak to pošle jako balík do toho systému, který to centrálně monitoruje. To stejné, když se dělají vlastně monitoring počítačové sítě, tak dost často vlastně tam to pracuje v nějakých 5minutových intervalech a třeba ty výsledky z toho systému chodí nějakým zpožděním. Jo, takže se vám může stát, že vy získáte nějakou informaci o tom, že se něco stalo v poledne, třeba v 1 hodinu, a nějakou jinou informaci z jiného datového stroje, která se stala zase v poledne, ale získáte ji až třeba ve 3 odpoledne. Jo, a teďka, jak dlouho čekat, než mi dojdou všechny informace? Protože já zase potřebuju, aby ten systém byl nějaký responsivní a nemůžu tomu zákazníkovi říct, že hele, no tak před 5 hodinami jsme na tom zařízení detekovali ransomware. Už to máte nejspíš všechno zašifrovaný. Jo? Takže jako, musí se nějakým způsobem jakoby, řešit i tady tyhle ty problémy. A třeba i taková jako srandovní věc je, že když se ten záznam dostane k nám z toho, ať už jakoby třeba z té počítačové sítě nebo z toho endpointu, tak tam je, třeba jsou tam 3 různé timestampy. Jedna timestampa znamená to, že teďka jsme to viděli na tom zařízení. Druhá timestampa znamená, teďka jsme to odeslali do toho centrálního datového skladu. A třetí timestampa znamená, teďka se ten centrální datový sklad přijal. Jo? A teďka člověk si zase musí říct, co teda je ten jeho čas rozhodnej, který bude používat. Takže jakoby je tam spousta věcí a my zatím jakoby jsme v rámci právě toho XDR řešení se snažíme vyvinout něco ve stylu, že by tam byla právě jakoby služba, že součást toho XDR řešení by byla nějaká služba, která by umožňovala právě sledovat ty device v čase
A to sice tak, že ta služba by si sama vytvořila nějaký jedinečný IDčko toho deviceu a každý ten engine, když by viděl nějaký právě jakoby data z nějakého deviceu, nebo přišly by nám data z nějakého deviceu, tak by se vždycky zeptal té služby, ahoj, mám tady tyhle ty data z toho, když to řeknu třeba na tom síťový telemetrii, mám tady nějaký data, kde asset ID je IP adresa v tomhle tom čase. Dej mi, jaká je ta jakoby globální IDčko toho assetu přes všechny ty telemetry. A ten engine mu to vrátí. A to stejný zase, když tam přijde nějaký jakoby třeba z toho endpointu, tak tam je právě zase, já mám ID já nevím, 1 v čase 5 a vrátím zase to globální to ID. A že takhle by se nám právě zhromažďovaly všechny ty informace tím, jak by se vlastně ptali ty jednotlivý enginey toho asset manageru, tak by se zhromažďovaly ty informace na jednom čase a ten asset manager by právě obsahoval jakoby všechnu tu logiku, která by vedla k tomu trackování těch assetů. To znamená, že by právě byl schopen na jednom místě dohledat právě ty, mečovat, jak se mění ta IP adresa v čase u těch zařízení. Byl by schopen právě řešit i ty zpoždění, jo? Že my si tam nastavíme ve stylu dobře. Tak budeme čekat maximálně 20 minut, na to, než nám dojdou všechny ty informace k tomu, co se stalo, dejme tomu ve 12.00. Jo? Takže ve 12.20 my už bychom byli schopni říct, dobře, mám všechny informace, když mě přijde nějaká další pozdějc, už ji ignoruju, už jako nečekám díl. A teďka všechny tady ty informace já jakoby složím dohromady a získám z toho ten obraz toho, jak ten asset, jaký vlastnosti nebo jaký IP adresu, jaký to GUID, nebo jaký ten endpoint ID měl v tom daném čase. A když se mě někdo zeptá dřív, když se mě někdo zeptá třeba ve 12.15, hele, mám tenhle asset, tady k tomu 12.00, tak já mu řeknu, počkej, ještě nevím, zeptej se znova ve 12.20, pak ti dám to pořádný ID, protože čekám na všechny data. Jo? A takhle si definujeme, že prostě to zpoždění bude 20 minut, to se zahrne prostě do toho, jak popisu v podstatě, nebo to, jak ten produkt funguje, ale budeme mít jistý, že do 20 minut my prostě dodáme nějaké rozhodnutí. Jo? A právě jakoby to v podstatě ten Central Logic for Tracking, to už jsem vykládal, že všechny ty informace mám na jednom místě a sloužilo by to právě jakoby ta služba a zároveň jakoby by to potom mohlo použít i jakoby k nějaký ty analýze toho zařízení nebo toho device jako takového, protože všechny ty data budeme mít na jednom místě a pak můžeme dělat různý jakoby další detekce na tím, ale to už je další příběh. Tak. A poslední výzva a ta si myslím, že je jedna z těch jakoby nejzajímavějších, co se týká toho XDR, Extended Detection Response, a to sice je to, jak využít to, že máme teda ty všechny data na jednom místě. Dejme tomu, že už je máme i všechny ty data jakoby správně seřazený k tomu zařízení nebo k té entitě, co my chceme jakoby sledovat. A teďka je dobrý, máme to tam všechno ze všech zdrojů, tak můžeme z toho dostat ještě něco víc, než jenom ty detekce čistě na síťový telemetrii, detekce čistě jenom na telemetrii ze zařízení. A tomu se právě říká teďka jakoby cross-domainová detekce, že ta vize je prostě, že bychom poskládali ty signály třeba právě ze sítě, nebo ze zařízení, nebo z e-mailu, nebo z firewallu, dali bychom je dohromady a na základě té kombinace těch signálů my bychom mohli říct, a tady je hrozba. Jo? Ale ono se tomu jakoby dost často říká cross-domain, ale ono jako člověk si řekne, dobrý, tak ale já když tu hrozbu detekuju na síti, tak proč já jako potřebuji mít k tomu ještě nějaký jiný data, abych to detekoval, už jsem to jednou detekoval, tak jako hotovo. Jo? Ale proto jakoby my to vnímáme spíš jakoby, že chceme složit ty signály, který by v těch jednotlivých enginech, dejme tomu v monitoringu počítačové sítě, monitoru endpointu, sami o sobě nebyly tak závažný, ale když se složí k sobě, tak vám dají ten obrázek, který vám jasně řekne, hele, tady se něco děje. Jo? A to právě, jak to dát do sebe, ty signál, nebo jakoby ty informace, které by v podstatě na té lokální úrovni nespustily žádný alert, ale na té globální, tak to je právě taky to zajímavé. Jo? Co my jsme zkoušeli, je v podstatě, že jsme zkoušeli využít přístupu role miningu, což je v podstatě, že vy máte, když to řeknu, nějakou sadu dat a na to spustíte nějaký jakoby algoritmy, které vám jsou schopni říct, když se stane tohle, pak se stane tohle. Nebo když se stane těhle pět věcí, pak se stane tahle věc. Jo? To jsou statistické v podstatě přístupy. A my jsme to brali tak, že jsme brali v podstatě detekce z našich systémů u daného zařízení
a vzali jsme nějaký, já nevím, dvoudenní okno a měli jsme tam labely, že my jakoby v rámci, že toho produktu, který my děláme, tak my máme i jakoby nějaký set IOCček, což jsou, to se říká indicators of compromise, v podstatě informace, které když na tom zařízení nastanou, tak se dá říct, že tam ta hrozba byla. Jo, to znamená jakoby návštěva nějaký domény, kde víme, že ten malware je hostovaný, nebo stažený nějakýho souboru s nějakým šáčkem. Třeba když si dáte na Firestotl prostě šát nějakýho souboru a hnedka vám vyjde, že je malicious. Takže my, když na endpointu vidíme, že se tady to ša jakoby spustilo, tak to je taky nějaký indicator of compromise, že určitě se tam něco stalo. Takže tady ty indicator of compromise byly naše labely, že to zařízení bylo napadené. K tomu jsme sebrali všechny ty eventy, které my k tomu zařízení sbíháme a snažili jsme se právě identifikovat na té velké skupině těch zařízení, co máme, jakoby, co se monitoruje v rámci CISKA. Jestli tam nejsou nějaké statisticky významné věci, které by určovaly, když se stalo to, to a to, nebo tahle eventa, tak to znamená, že to byla tahle hrozba nakonec detekovaná. A potom jsme vlastně, takže to bylo na to, jak se to naučit, z toho nám vypadly nějaké pravidla, a pak jsme v podstatě ty pravidla jako takový nasadili do provozu, že už tam nebyl ten label nakonec, jo, že se fakt stala ta kompromitující to IOCčko, ale jenom ty slabý signály. To stejné jsme zkusili udělat na to použít nějaký CNN, jako neuronové sítě. A to teďka jakoby probíhá a zatím to vypadá taky docela rozumně ty výsledky. Ale největší ten challenge, co my jsme měli, byl vlastně jak získat ty labely. Ale to je obecně v cybersecurity, protože jak označit vlastně ty data, že víme, že se tam opravdu něco stalo. Takže my máme jinak ty IOCčka, jinak jsme si vlastně postavili svůj vlastní lab, kde si to všechno zkoušíme a vlastně z toho sbíháme všechnu tu telemetrii, takže víme, co se tam dělo a na základě toho se to taky, to nám vstupuje jakoby ty malicious samply do té naší trénovací sady. Ale to je taky jakoby relativně běžný případ. A tady jsou jakoby jenom ukázky toho, co se jakoby podařilo udělat a s tím, že v podstatě tady tohle je hrozba teďka taky, myslím, nevím, z května nebo někdy, nebo z první půlky tohohle roku Raspberry Robin, kde v podstatě člověk si stáhne nějakou binárku, nebo ona se tahle se šíří vlastně přes USB klíče, takže člověk jakoby připojí nějaký USB klíč, a on se tam nainstaluje nějaký dropper, ten si něco stáhne, a pak vlastně provádí v podstatě nějaké ty aktivity. Takže tady vlastně tohle jsou sady jakoby těch, kdybych to řekl, detekcí částečných, které v podstatě vedly k tomu, že na tom byla detekovaná tady tahle hrozba. Sami o sobě ty detekce jako takové jsou hodně obecný, jo? Protože jakoby silent install of download file je v podstatě něco normálního, co se udělá, když si stahujete aktualizace. Jo, třeba. Nebo commanded transcript, tak v podstatě to je zase CMD access s nějakými parametry, to se děje jakoby relativně běžně, ale když se k tomu přidá vlastně nějaká ta logika zatím, tak je schopné říct dohromady, že tady tohle je ta velká hrozba. A další, co je vlastně byl nějaký útok na Mac, to byl nějaký dropper, který instaloval nějaký další validní jako nežádaný software a tam právě zase to vymajnovalo nějaký takovýhle anomální detekce a byli jsme právě schopni na základě toho říct, že to v podstatě ani jedno z toho samo o sobě neznamená, že by to byl ten šler jako takovej, ale když se vyskytly na tom zařízení všechny čtyři nebo všech tady těch nevím, šest detekcí dohromady, tak se dalo jako s velkou pravděpodobností říct, že to byl ten šler. Takže to je jakoby taková to, tohle je pořád jako work in progress a pořád se zpřesňujeme na to, aby jsme jakoby vyvážili tu míru toho, aby jsme ty detekce právě na základě těch kombinací byly co nejpřesnější, protože je to relativně jakoby těžký vybrat tak specifický sadu těch detekcí, aby identifikovali přímo tu jednu hrozbu. A zároveň ještě my teďka to máme, že prostě se museli vyskytnout najednou, ale třeba vůbec neřešíme časovou posloupnost, jak šli za sebou. Jo? Takže to je jakoby další věc, který my se tam potom věnujeme a přemýšlíme, co s tím dál. Takže tohle je jakoby takový poslední příklad k tomu, co jsou za ty výzvy v tom XDR. A je to zároveň i jakoby můj poslední slide. Já bych jako chtěl, abyste si tady z té přednášky odnesli to, že jedna věc je,
jak jakoby se to prezentuje a ta vize je hezká a já jakoby věřím, že to bude fungovat, ale vždycky, když se na to člověk podívá jakoby těma očima toho datového analytika, tak je tam spousta zajímavých věcí, které se dá řešit a není to jenom nahrnout ty data na jednu hromadu a mám vyhráno. Jo? Přesně jak říkal, ten dat je to potom o tom, co s těma datama udělám. Takže tím já bych to zavřel dneska. A tady máte odkaz vlastně na naše stránky, kdybyste vás zajímalo, co děláme víc, tak se můžete podívat. A děkuji za pozornost a budu rád za dotazy, jestli vás něco zajímá. Snad jsem vás neto. Nebo už bude oběd? A tam je dotaz, super. Jasně. A jo, já to zopakuju jenom, aby to bylo v tom. Takže otázka byla, jak se dá tady tohle řešit na úrovni menší firmy. To je dobrá otázka. Samozřejmě to, co já tady prezentuju, jako máme pro velké podniky, protože si to můžou dovolit koupit. Jo. A na úrovni menší firmy máte jakoby asi víc možností. Podle mě jedna věc je, dá se to koupit jako služba. Jo, pořád je to jako levnější a vy jediné, co děláte, je posíláte ty data někomu, jakoby tu telemetrii a on tady tohle to všechno jakoby dělá za vás. A druhá věc je, že si seženete nějakého šikovného admina, který vám to jako poskládá a bude to dělat on. To je tak, co mi jakoby napadá. Z toho. Buď to si to někde koupit, anebo a samozřejmě, že jsou jakoby i levnější řešení, které třeba nebudou mít celý ten deštník. Všechny ty, protože já jsem vám ukázal 15 produktů, co má Cisco, jo, ale to je jako pro ty enterprise, kteří toho mají, nebo chcou to dělat, ale pro tu menší firmu fakt jakoby je potom slouží se zamyslet, co má smysl. Jo, jestli vám jde nejvíc o to chránit data, tak si podívám na nějaký právě jakoby systémy, které vám zabezpečí, jakoby, aby se vám ty data nedostaly pryč. Jo? Nebo musíte mít ze zákona monitoring síťové komunikace, protože jste nějaká kritická infrastruktura, tak si zařídím to. Ale to už je potom fakt jakoby na nějaký konzultaci, já tam nakoukám. A jo, takže není jednoznačná odpověď, jo, jako case by case. Super. Támhle, super. Jako to je, jako představa je to správná, ale výkonnostně by to, ne, jakoby, to technické řešení je trošku jiný. Jo, jakože ten koncept máte správně, ale třeba u nás je to vlastně v podstatě nějaký data lake nad, nebo v podstatě nějaká úložiště v S3, kam se lejou ty data a než se tam nalejou, tak se nějakým způsobem předzpracujou, aby se tam nalili v jednotném formátu a nad tím se právě zase pravidelně, přesně jak jste říkali vy, nespouští se tam SQL dotazy třeba, ale spouštěly by se tam nějaký Spark joby, jako no, Spark joby prostě, jak to říct, jednoduše, jako distribuované výpočty, které vám prostě udělají to, co, nebo předpočítají ty data, které potom vy ukazujete. Jo, samozřejmě, že zase v tom grafickém rozhraní toho, s tím XDR, tam většinou jakoby pracují ty operátoři toho operačního centra, který jsou jako first level, to znamená, že to je člověk, který jako má, dejme tomu, nějaký základní vzdělání, možná v kyberbezpečnosti, když dobře, a prošel nějakým školením a on v tom potom kliká. Jo, takže on jakoby nemá, jako by default, on nevidí hnedka ty raw data, on vidí spíš nějaké jako ty informace, které se mu z toho vyextrahují. Jo, aby on se mohl jako lehce rozhodnout. Ty lidi, kteří zase už potom dělají s těma datama surovýma, to jsou nějaký už jako specialisti vyloženě, a ty spíš potom zase používají svoje vlastní tooly, anebo můžou použít tady tohle, aby se rychleji dostali k těm zdrojům, ale ty si stejně zpracují sami, většinou. Tak, tady byla? Jo. To bylo první vlastně, protože ono to tak jakoby v podstatě trošku nabízí, přesně tak, jo. A my jsme měli potom, jo, tam je totiž jakoby blbý, u těch stromů jako taky to mělo nějaký výsledky, ale nakonec nám jako vyšel líp ten rule mining. A u těch stromů byl třeba jedna taková srandovní věc, je, že ten strom může fungovat i tím stylem, když se nestala tahle událost a nestala se tohle událost a nestala, ale stala se tohle, tak je to potom ta hrozba. A to my nechceme, jo? Aby jakože se něco nestalo.
protože to je jakoby moc obecný. To by v podstatě v té naší telemetrii znamenalo jenom, když se stalo tohle, tak jako hotovo. Jo. Takže to byla jakoby jedna taková věc, s kterou jsme tam bojovali. A, ale... Jo. Přesně tak, ano. Jo. Takže on to vzal jako tou druhou stranou, ten strom, jakože vlastně... No a to je to, jak jsem říkal, jakoby, že ty labely jsou jako problém, protože my jsme toto, a ještě taky, že jo, my to učíme na těch datech, že na těch datech, na kterých se to učí, z nich jsme oddělali všechny ty data, které by mohly nějak indikovat, jakoby, že se to tam stalo samo. Jo, protože dost často my máme teďka ty labely získáváme tak, že hele, nějaký detektor, který je v podstatě pattern by, jakože založený na nějakým patternu, nám řekne, teďka se tam tohle stalo a my tenhle detektor musíme potom z té trénovací sady vyhodit, protože to by potom bylo jednoduchý, že? Tak, super. Je nějaká snaha o standardizaci datových formátů nebo schémat? To znamená, že třeba ten JSON a že by byl nějaký standard, bylo schéma určité verze a byla by deklarace toho softwaru, před tady jste ukázal, jasně. Že napadá, že jsou stovky softwaru jo. A že by ten software komunikoval v tomto schématu a dalo se to napojen, jak se jo. Upřímně řečeno, jakoby já nevím o nějaký takový, možná je, jo, ale jakoby, že já jsem zatím o ní jakoby, neslyšel. Vím, že je spousta jakoby, třeba na to, na sdílení bezpečnostních událostí, tak na to jsou nějaký schémata, že jo, MIS má jakoby svoje schémata na to, aby se to dalo sdílet. Na logi jsou taky různý jakoby, schémata, ten síťové, takže jakoby, oni ty schémata jakoby by jako na takovýhle ty open source a obecné věci podle mě jsou, ale třeba na tu na to, co my máme, co dělá ten endpoint, ty data, jak jsem vám ukazoval, ty JSONy, tak tam to třeba není, protože to je jakoby to prostě ten vývojář řekl, takhle to bude a je to tak. Každý si dělá svůj. Ano, formát v podstatě. A samozřejmě, že ty firmy zase to nechcou sdílet, protože to je know-how. Jo. Super. Mhm. Ještě jednou, prosím, na jakých datech je to určitě? To rozhodovacího stromu. Jo. My vlastně, jednak máme ten lab, který nám dává ty, a jinak my vlastně s těma zákazníkama je ta smlouva tak, že my pro tu analýzu můžeme používat i ty jejich data. Samozřejmě teďka ještě jsou jakoby anonymizovaný nějakým způsobem, ale v podstatě máme, když to řeknu, ten customer base, na kterým se to dá učit. A máte všechny data zákazníků v jednom lakeu? Ne. Jakože samozřejmě, že je to uložený nějak, ale jsou tam ty, aby se nepotkávaly ty data a všechny takové ty věci, jakože musí být. Ta organizace těch dat je tak, aby vlastně vyhovovala těm smlouvám, co my máme s těma zákazníkama, co nám dovolí a zajistila to, že v podstatě třeba se ty data těch zákazníků nepotkají jako v průběhu té pipeliny. Takže já poprosím o poslední dotaz, blížíme se ke konci, tak kdo si ho veme? Velká zodpovědnost. To se říká, nikdo se nepřihlásí s takovou velká zodpovědnost. Dobrý, jestli někdo, tak já fakt děkuju, bylo to moc zajímavý, i ty dotazy byly relevantní. A kdyby něco, já se tady ještě budu hejbat, nebo pohybovat nějakým způsobem, takže se klidně můžete přijít zeptat osobně. Tak díky.